Daniel Pecorino je populární útočník prvoligového týmu El Niño. Ve všech týmech, kterými Pecari prošel, oceňovali spoluhráči jeho 100% nasazení jak na hřiště, tak i mimo něj. Jeho drsná image je hojně využívána v reklamním průmyslu, ale také k propagaci charitativních projektů. Poslední z nich je známé konto Mariánka. Bez nadsázky můžeme prohlásit, že dnešní host je lacrosseová legenda.